Narodil se v roce 1939 v Horní Suché, polsky Sucha Górna, která patřila do polského záboru československého území. Jeho otec Francisek byl lesníkem. Poloček se vzdělával na polské základní škole v Horní Suché. Později dojížděl na polské gymnázium Julius Ž. S. Ovackého do Orlové. Od roku 1956 byl hercem polské scény Těšínského divadla. Studoval též jamu v Brně a tato studia dokončil v roce 1961. Následně působil v divadlech v Brně, Mladé Boleslavy, Pardubicích, Liberci a Praze. Od roku 1988 byl hercem v Národním divadle v Praze. 16. Března 2012 zemřel po dlouhé nemoci ve Vinohradské nemocnici. Pohřeb se konal 23. Března 2012 ve Strašnickém krematoriu v Praze.